V následující debatě se vám představí Pavel Bělobrádek, předseda KDU-ČSL, kandiduje v Královéhradeckém kraji. Dobré odpoledne. Dobrý den. Vojtěch Filip, předseda UVKSČM, kandiduje v Jihočeském kraji. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i posluchačům. I divákům dokonce. I divákům. Tak, Lubomír Zaorálek, místopředseda ČSSD, kandiduje v Moravskoslezském kraji. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne všem. Vedle něho je Miroslav Kalousek, první místopředseda TOP 09, kandiduje ve Středočeském kraji. Dobré odpoledne. Přeji hezký den. Je tu také Martin Pecina, lídr kandidátky strany práv občanů Zemanovci v Moravskoslezském kraji. Dobré odpoledne. Dobrý den vám i posluchačům. Miroslava Němcová, místopředsedkyně ODS, tak kandiduje na pražské kandidátce. Dobré odpoledne. Dobrý den, přeji. A konečně Andrej Babiš, předseda hnutí ANO a kandiduje v hlavním městě. Dobré odpoledne. Dobrý den. To jsou zástupci 7 politických stran, majících relativně velkou šanci dostat se do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. A otázka, na kterou by v následujících zhruba 85 minutách měli z různých úhlů odpovídat, je vlastně jednoduchá. Jak se změní po volbách Česká republika? Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu. O tom, co konkrétně budu chtít vědět od účastníků dnešní debaty, více Lucie Husárová. Společnost OKD se rozhodla, že v roce 2014 uzavře černouhelný důl Paskov. V nerozhodné diskuzi, která trvá už několik týdnů, se střetávají dva názory. Podle jednoho stát zásadně nemá řešit problémy soukromých společností. Podle druhého má stát firmu OKD nutit, aby provoz ztrátového dolu podpořila ze svých jiných zdrojů. Která cesta je správná? Zákon o veřejných zakázkách měl být spolehlivým nástrojem v boji s korupcí. Jeho znění se už po 19. novelizuje, ale podle převládajícího názoru úředníků stejně nejsou veřejné zakázky o nic průhlednější a podle podnikatelů bývají stále stejně zmanipulované. Když proti korupci nepomáhá zvláštní zákon, co pomůže? Veřejnost hledí s nejistotou na budoucnost důchodové reformy. Přestože v tomto roce začal fungovat takzvaný druhý pilíř reformy, většina klientů o něj neprojevila zájem. Co se s reformou stane po volbách? Pokud druhý pilíř zmizí, bude něčím nahrazen? To byla Lucie Husárová a pokud se chcete 7 politiků ve studiu ptát i vy, máte možnost buď na webu Radiožurnálu pod videopřenosem debaty, na facebookovém profilu Radiožurnálu nebo na Twitteru s hashtagem Volmy 2013. Volby 2013. Na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Tak tu dnešní debatu začnu citátem, takovým drobným citátem prezidenta republiky Miloše Zemana, který říká, před 2 dny to říkal, mám řešení i pro Paskov, tedy pro ten důl, který firma OKD hodlá zatím, podle té poslední verze, uzavřít v roce 2014. Zajímá mě, jestli někdo z vás 7 může říct to samé. To znamená, že má řešení i pro Paskov. Andrej Babiš, za hnutí ANO. Určitě, já myslím, nevím, proč to pan prezident řeší, jako to řešení je jednoduché, musí to řešit vlastník, který musí jednoducho ten důl, pokud se rozhodl to uzavřít, tak ho musí vlastně odlužit. Musí vyplatit zaměstnance a potom stát by to mohl převzít za korunu a začít tam hospodařit od nuly. Vám se nelíbí, že to řeší prezident? Neměl by se do toho vůbec... No tak, když jsem měl Kostelecké uzeniny na bankrot, tak taky to nikdo neřešil a poslal jsem tam 200 milionů na účet, takže je to problém vlastníka. A je to taky problém, jak tento stát, když privatizoval ČSSD, to privatizoval a vlastně podepsal tu smlouvu. Jestli je skutečně pravda, že odboráři říkají, že to nemůže uzavřít ten vlastník, nebo jak to vlastně je, a to nevíme. Možná by stát mohl zveřejnit tu smlouvu, to by bylo zajímavé. Lubomír Zaorálek za ČSSD. Máte plán? Pane Babiš, jako vy jste, ale tuším, taky vyhodil 200 lidí nebo 250 lidí ve Studené, pokud se nepletu. Ale především pan Babiš má ve svém týmu pana Teličku. Pan Teličku je vlastník stejně, podle mě, to je jako pan Bakala. Ten bere 10 milionů, jak jsem si přičetl, ročně. Vy máte prostě člověka, který je v orgánech, vrcholných orgánech, jak té těžební NVR, tak ve vrcholných orgánech společnosti RPG Byty. Vy prostě po svém boku máte někoho, kdo je zodpovědný stejně jako pan Bakala. Vy zřejmě byste měli vědět hodně o tom, co se tam, myslím, že toho moc neříkáte. Ani pan Telička se k tomu nehlásí. Ale především na celé té kazi, co mi nesmírně vadí. Pardon, pane Zaorálku, jenom co to, co jste teď říkal o panu Teličkovi, vydržte, pane Babiši, počkejte. Naše hnutí a je náš expert pro Evropskou unii. A co to znamená?
To znamená, pokud jsem slyšel, tak pan Telička má kandidovat do Evropského parlamentu. Vystupuje vedle pana Babiše. Já si myslím, že člověk, který se chová k lidem jako věcem, stejně jako pan Bakala, nemá co dělat ve veřejném životě. Rozumíte, tady se na Ostravsku zachází s lidmi jako s věcmi. Prostě vyhazují se jako nepotřebný materiál. Mně tohle připadá takový způsob chování, že si někdo takhle chová. Jak jste to zprivatizovali, pane Zaorálek? Jak jste to zprivatizovali? Pane Babiš, nevím, jestli o tom něco víte, ale Proč jste nenechali OKD být lidem? Prostě to dali Bakalovi. Pane Babiši, pane Zaorálku, vydržte. Úvodní otázka zněla a bude znít i nadále. Mají sociální demokraté nějaký plán na to, kdyby třeba už v listopadu byli ve vládě, co by prostě s tou situací udělali? Zásadní věc je, že něco musí provést vlastník, který vydělával 6 miliard ročně na těžbě v OKD. Takže ten plán je samozřejmě jeho věc. A co se týče státu, ten už dávno měl regionální program pro Moravskoslezský kraj, stejně jako pro Severočeský. To jsou kraje, které jsou nejvíce postižené krizí. Vy víte stejně dobře jako já i naši posluchači, že tam je zaměstnáno 3000 lidí, dejme tomu 2500 zaměstnanců, když nebudeme brát i agenturní. A těm v roce 2014 hrozí, že budou nezaměstnáni, pokud je tedy nezaměstnají jiné doly v oblasti. Na to se ptám. Já tvrdím, že třeba donutit vlastníka, protože stát je tady velice silný v té pozici, kterou má i vůči panu Bakalovi. On je vlastníkem nerostného bohatství. Ten stát prostě je v silné pozici, máme horní zákon, máme prostě v rukách to, jak se tady těží. Jako to znamená, stát podle mě je ten, kdo musí přinutit pana Bakalu, aby nejenom vydělával miliardy. No ale ne, aby těžil, aby našel řešení, které bude také brát ohled na ty lidi, kteří tam jsou. Protože tam jsou, a to se netýká jenom dolu Paskov, tady je problém, který se týká vlastně celého toho těžebního průmyslu na Ostravsku. Tak, pane Zaorálku, vydržte. Martin Pecina za stranu práv občanů Zemanovci. Měl by stát dotlačit vlastníka k něčemu takovému? Rozhodně, ten vlastník nemůže tu šachtu uzavřít, tak proč se to říká. No protože to odporuje zákonům, pane moderátore. Protože je tady horní zákon a na uzavření šachty, odepsání ložiska musí mít souhlas Českého báňského úřadu a ministerstva průmyslu a obchodu, mimo jiné. A bez toho souhlasu on ten důl může maximálně zakonzervovat, což pro něho bude samozřejmě velmi nevýhodné. To znamená, znamená to, že ta vaše interpretace českých zákonů je taková, že vlastník, který drží licenci na těžbu uhlí, prostě nemůže přestat těžit. Ne, může přestat těžit, ale nemůže ten důl uzavřít, zasypat. To není moje interpretace, to je realita těch šachet. Už se, pane Veselovský, uzavíralo hodně. A i tedy v době, kdy já jsem byl náměstkem ministra průmyslu a obchodu, skutečně jako nehovořím do větru, ten vlastník tu šachtu může pouze zakonzervovat a nemůže ji zasypat, nemůže to uhlí znehodnotit, neboť to uhlí je skutečně majetkem státu. To znamená, s tím vlastníkem se musí jednat. Je velmi dobře, že se do toho vložil i pan prezident, o to má větší sílu. Samozřejmě zejména musí jednat ministr průmyslu a obchodu, ten jedná. A toho vlastníka je potřeba dotlačit do situace, že tu šachtu, pokud ji bude potřeba uzavřít, tak ji uzavře, až v Ostravě se podaří vytvořit nová pracovní místa. Tady se 6-7 let prostě nedovedl žádný seriózní velký investor do České republiky. Poslední byl Hyundai, který byl ještě podle starého zákona o investičních pobídkách. Čili tato vláda jedná o tom, že do Ostravy přijde nový velký investor, ale potřebujeme čas někdy do roku 2015-16, aby mohl postavit investici a ty lidi zaměstnat. Říká Martin Pecina. Miroslav Kalousek za TOP 09. Zajímá mě, pane místopředsedo, jestli si myslíte to samé, co Martin Pecina, že by stát měl toho vlastníka dotlačit, aby tu těžbu drželi ještě o něco déle. Je samozřejmě, že stát se nemůže vzdát jednání, ale je otázka, s jakým cílem. Těžba uhlí je podnikání, je činnost s cílem získat zisk. Jestli ta těžba je ztrátová, což musím věřit těm číslům, jestli ta těžba je ztrátová, tak nelze nikoho nutit k podnikání za účelem vytvoření ztráty a tím méně bych doporučoval, aby něco takového dělal stát, aby převzal důl a těžil s cílem vytvořit ztrátu. A pardon, ale o tom pan Pecina nemluvil, pokud se nepletu. Já myslím, že o tom mluvil. Říkal, že stát má donutit vlastníka, aby těžil tak dlouho, to znamená, aby vytvářel ztrátu tak dlouho, dokud se nevytvoří
na Ostravsku nová pracovní místa. Samozřejmě, že žádný podnikatel se nemůže vzdát sociální odpovědnosti jak ke svým zaměstnancům, tak v regionu, ve kterém podniká. A jak by měla vypadat u OKD ta sociální odpovědnost? Tamto jednání státu, ať už úřadu práce nebo ministerstva průmyslu s vlastníkem, je zcela na místě. Domnívám se, že stát by do toho měl vstupovat, kromě pravomocí, které má z horního zákona. Já nevím, jak vypadá konzervace dolů, ale vím, že je to popsáno v horním zákoně, co se smí nebo nesmí s ložiskem. Tak kromě pravomocí, které logicky vyplývají z horního zákona, tak ten stát do toho má vstupovat především z programu aktivní politiky zaměstnanosti. Jednat jak se současným zaměstnavatelem, tak s ostatními zaměstnavateli. A rozjet se rekvalifikační programy v aktivní politice zaměstnanosti, je na nich prostředků dost, ale musí to být rekvalifikační programy, které mají svůj cíl, to znamená po podrobné dohodě se zaměstnavateli, jaká rekvalifikace má šanci na získání tak, zaměstnání. Říká Miroslav Kalousek, teď tu debatu pojďme posunout s dotazem Jana Dresslera, který přišel přes sociální sítě, cituji. Považují účastníci debaty za vhodné odrazovat budoucí investory do České republiky tím, že zástupci státu a politických stran probírají možné následky, zmíněn byl i trestně právní postup pro podnikatele, který zcela legitimně reaguje a musí, jinak by poškozoval akcionáře, říká Jan Dressler, na vývoj trhu a ukončuje ztrátovou výrobu, případně těžbu? Ptám se, nebo Jan Dressler se ptá Miroslavy Němcové za ODS. Ten dotaz si myslím, že míří správným směrem, protože zatím ta debata, kterou jsem slyšela já, taky rozpoutal pan prezident. Vy jste ten první dotaz kladl na to, že pan prezident říká, mám řešení a nás se ptáte, zda my máme řešení také. Tak myslím, že tahle ta stránka věci byla podceněna. Tedy to, že je zde nějaký podnikatel, který musí být také chráněn našimi zákony, tedy jeho podnikání musí být chráněno tak, aby nedošlo k dopadům, které můžeme číst v tomhletom dotazu. Mně se na té diskuzi zdá, že je zaměřena jednostranně, protože se ukazuje, jakoby každý, kdo řekne, že prezident republiky přestřelil ve chvíli, kdy řekl, že bude diktovat podmínky, dejme tomu, nebo bude vyjednávat podmínky, abych neřekla to silné slovo diktovat, že musí prodat společnost byty a z toho musí dále provozovat tu ztrátovou těžbu, tak já mám dojem, že bychom se na to mohli podívat rozumně. Je tady podnikání, které evidentně, když poslouchám dobře ty majitele, tak oni chtějí ukončit tento typ podnikání. Stát k tomu, aby je nutil do nějakého ztrátového podnikání, podle mě v žádném případě nemůže vstupovat. Já si neumím představit jakoukoliv jinou firmu v České republice. Žádnou, ani malou, ani střední, ani velkou, které stát bude diktovat, dokdy musí působit. Na druhé straně je zde otázka těch, kterých se to týká, protože to je jejich práce a cítí se ohroženi v regionu, který nenabízí tolik pracovních příležitostí. Tady zase na tu misku vah dejme, že jeden program nabízí ten zaměstnavatel, který představil svůj plán sociální pomoci, jestli takhle ho můžeme nazvat, o tom, že bude vyplácet, teď nevím, jestli tam znělo 20 měsíčních odstupných pro ty lidi, kteří ukončí tedy práce po té, co bude důl zastaven. Ale pak tady musí být ta pomoc státu, která je stejná jako v ostatních případech. Já jsem ze Žďáru nad Sázavou, kde byly žďárské strojírny a slévárny, měly 5 000 zaměstnanců. Postupně se dostali na stav 2 500. Jednáním s městem, jednáním se státem se podařilo docílit toho, a samozřejmě s pracovními úřady se podařilo docílit toho, aby ten dopad na tom město, kde to byl dominantní zaměstnavatel, nebyl ničivý a sociální. Stejný postup by měl být uplatněn v Ostravě. Tak, když jsem se díval, teď se obracím na Vojtěcha Filipa, předsedu KSČM, když jsem se díval na usnesení z 28. září vašeho ústředního výboru, tak tam čtu relativně pečlivý popis situace kolem dolu Paskov a firmy OKD, ale nevidím tam žádné řešení. Tak mi zkuste namodelovat situaci, pane předsedo, že kdybyste se teď měli jít sebrat a tu situaci začít řešit, tak co byste dělal? První věc, která je potřeba udělat, je analýzu té smlouvy. Souhlasím s tím, aby byla zveřejněna. Tedy privatizační smlouvy. Tedy privatizační smlouvy, protože to je podle mého soudu podstatné. Co tady ještě nebylo řečeno, je, že ty podmínky, za kterých vstupoval do té privatizace, pan Bakala, nejsou podmínky, promiňte mi, nákupu rohlíku v Krámě.
to je podnikání na majetku, který zůstává v majetku státu, tam je právo té těžby a ten horní zákon tady jednoznačně platí. Čili srovnávat to s něčím jiným je podle mého soudu nesprávné. Tak to je první moment. Druhý moment je ten, aby stát na té smlouvě trval. To znamená, za jakých podmínek jsme tě nechali si koupit si ten důl a těžit podle horního zákona, tak podle toho se chovej. V tomhle ohledu tedy má stát v rukou určitý nástroj, byť malý, protože to právo té těžby v tom konkrétním dole někomu svěřil. A pokud bude chtít ukončit tu těžbu, tak samozřejmě stát má možnost, aby v té těžbě pokračoval a nebude muset být ztrátová, protože samozřejmě Pane předsedo, aby stát v té těžbě pokračoval. Ne, jako ten může vytvořit podnik, stát určitě nebude sám těžit. Stát vytvořil státní podnik OKD a bude, nebo to svěří státnímu podniku Diamo, který mimo jiné za pana Bakalu a za ostatní, kteří mají právo těžby, odčerpává vodu, myslím, z hloubky cirka 700 metrů, aby to nešlo na náklady těch, kteří to právo těžby mají. To zajišťuje státní podnik Diamo a žel tedy na náklady všech občanů České republiky, protože ten státní podnik samozřejmě je tady zřízen proto, aby udržoval určitě. Takový je plán komunistické strany. Ano, a v tom případě, pokud chce pan Bakala ukončit tu těžbu, tak samozřejmě nejde o to, jestli to stát bude kupovat za korunu. Taky může dojít k tomu, že pan Bakala bude muset zaplatit ty dluhy, které tam nadělal. Kdo ho k tomu přiměje? No, podle mého soudu insolvenční správce. Protože jestliže říká, že je to ztrátové a neplatí své závazky, tak potom musí tedy říct, jakým způsobem to chce vyrovnat. Jako každý jiný podnikatel. A v tom případě tedy, jestli to chce vyrovnat a bude to na nule, tak dejme tomu, tak udělíme právo těžby někomu jinému. Tak, Pavel Bělobrádek, předseda KDU-ČSL. Jak se vám líbí ten plán, že by byl vytvořen státní podnik nebo že by Diamo těžilo na Paskově? Mně se to nelíbí. Já bych souhlasil spíše s panem Kalouskem s tím, že nutit komerční firmu, aby dělala se ztrátou nebo aby stát převzal ztrátový podnik, není příliš rozumné. To, co je podstatné, je podívat se, to zase souhlasím tady s panem Filipem, že je potřeba se podívat na smlouvu, jaká skutečně je. Myslím si, že je velmi důležité, abychom se podívali, jestli ten důl má skutečně perspektivu. Pokud by to mělo být tak, že nemá perspektivu třeba na rok, na dva a pak se to může změnit, tak je nerozumné ho zasypat. To je jasné, aby se tam pak nedalo těžit. Ale osobně se domnívám, že určitě potřeba jednat s vlastníkem, potřeba využít všech právních norem, které jsou, a potom se podívat také, jak tady zaznělo, na aktivní politiku zaměstnanosti. Je potřeba si uvědomit, že tento problém už jsme měli v jiných. Já jsem zase z Náchoda, nám tam v podstatě skončily téměř všechny textilky, bylo to taky několik tisíc lidí. Takže ten problém je vždycky velmi složitý. Problém Moravskoslezského kraje je, že tam je nejmenší počet živnostníků na hlavu v republice, že je tam hodně zaměstnanců soustředěných právě do velkých podniků, do velkých průmyslových podniků. A vůbec i problém České republiky, na rozdíl třeba od Německa, je v tom, že u nás malé střední podniky zaměstnávají pouze 1/3 občanů, zatímco na západu našich hranic to je 70%. Pavel Bělobrádek, Martin Pecina za Stranu práv občanů. Pane Pecino, vy jste ministr této vlády v demisi. Byste možná měl vědět, co v té privatizační smlouvě stojí. Ne, to já nevím, to uzavírala jiná vláda s dovolením, ale... A to si myslíte, že to má ta jiná vláda někde schováno? Vy to nevíte? Prosím vás, já u mě na ministerstvu vnitra to není, já jsem tu smlouvu nežádal. Prosím vás, ta diskuze, nezlobte se na mě, je nekvalifikovaná. Těžba uhlí není podnikání jako každé jiné. Prostě není. Těžba nerostů je podnikání regulované, to není jako Kostelecké uzeniny nebo při vší úctě jako Žďas. V případě, že vám třeba vlastník plynovodu řekne, že se mu to podnikání nevyplácí, tak bude celá republika bez plynu? Nebo v případě, že vlastník elektrické sítě, kterou máme velkou část privatizovanou, řekne, že se mu to nevyplácí a že to zavře, budeme bez elektřiny? Teď to je přece úplný nesmysl. A o tom uhlí se bavíme proto, že v Paskově je pod zemí 20 milionů tun uhlí, na které dostal pan Bakala právo je vytěžit.
On se rozhodl, že se mu to teď nevyplácí a je to obdobné jako třeba s dolem Rožínka, když jsme se bavili o těžbě uranu, kterou dělá Diamo a které se mělo uzavřít, protože ten důl byl nerentabilní. Dvakrát jsme to prodloužili, ještě v době, kdy já jsem byl náměstkem, o 4 roky. Pak se cena uranové rudy zvedla a ten důl dneska jede bezvadně a je rentabilní. Stejné je to s uhlím na Paskově, to je uhlí, které už se nikde v Evropě netěží. A v případě, že pan Bakala nebude chtít pokračovat, tak jsem pro to řešení, které tady říká pan předseda Filip, ať to převezme státní podnik Diamo, protože přijde doba, kdy nám bude velmi líto, že jsme těch 20 milionů tun velice kvalitního koksovatelného uhlí zakopali. Prostě těžba nerostných surovin není podnikání jako každé jiné. Chápu to správně, vydržte, pane Zaorálku, chápu to správně, Pecino, že to je vlastně vaše odpověď na případné obavy lidí, kteří se bojí, že na konci roku 2014 nebudou mít kolem Paskova práci. Já jsem přesvědčený, že v těžbě se musí pokračovat. Poznámka Lubomíra Zaorálka. Se nerespektuji, ale přece elementární fakta. Já vám tu smlouvu tady mohu ukázat, tu privatizační. Teď právě interpelacemi, které jsem permanentně opakoval tady na bývalého ministra financí pana Kalouska, a musím říct popravdě, že se to účastnili i poslanci komunistické strany, tak jsme docílili toho, že ta smlouva musela být zveřejněna, tak se netvářte, že to je tajemství. Každý, kdo chtěl, tak si ji přečetl. A ty interpelace, kdyby se pane Zaorálku tvářil, že to je tajemství, pan Pecina říkal, že ji nemá. No, to je problém. Ale jako já říkám toto. To, co bylo obsah těch interpelací, bylo, že jsme trvali na tom, aby byly dodržovány podmínky privatizační smlouvy. A já tvrdím, že nebyly, a že dokonce měl stát něco dělat. Dokonce už to odpojení bytů OKD na jednu část vlastnickou a odpojení na těžební část, už to bylo porušení podmínek privatizační, za to měla přijít sankce. No dobře, jakou souvislost má to, co říkáte, pane Zaorálku, s tím, že si teď majitel té těžební licence firma OKD myslí, že ten biznis je na zavření? To souvisí s tím, že to hospodaření nad OKD vyvolává celou řadu pochyb. Vydat dluhopisy za 20 miliard se splatností úrokem 7,8%, to jsou přece věci podezřelé i pro toho, kdo nezná detaily. To znamená, my říkáme jako sociální demokraté, zkontrolovat, jak se dodatečně dodržovaly podmínky smlouvy, když ta vláda Kalouskova Nečasova na to kašlala, kde laxní je slabé slovo, bodejť, když dostali všechny vládní strany od pana Bakaly miliony peněz, 30 milionů dohromady, takhle to v této zemi funguje. To jsme se dověděli až po volbách. Takže my říkáme zkontrolovat, a to říkal tady pan Filip, zkontrolovat podmínky, jak byla dodržována smlouva. Já jsem přesvědčen, že nebyla. Dokonce mám podezření, že to byla nedovolená veřejná podpora tím, jak se zacházelo s tím majetkem. Tak říká Lubomír Zaorálek. Miroslav Kalousek. A také udělat kontrolu hospodaření a audit toho, co se tam dělo. Vaše reakce. Jako upřímně řečeno, tomuhle se trochu říká chucpe. Zprivatizovat takovým způsobem, jaké to bylo zprivatizováno, a potom těm dědicům těchto smluv říkat, že za to mohou. A my jsme o tom, vedli jsme o tom nekonečné diskuze ve sněmovně. Všichni víme, kdo prodával zbytkový podíl OKD. Čí to byla vláda, čí je podpis pod tou smlouvou. Jediné peníze, ta smlouva, které se za to dostali. Ta smlouva je zveřejněná a nechce tím zabývají ti, kteří se tím zabývat mají. Já jsem chtěl jenom reagovat ještě na pana Pecinu. On říkal, tato diskuze je nekvalifikovaná, a pak smíchal dvě věci dohromady. Zda se smí či nesmí důl zasypat a zda se musí či nesmí těžit. A pravděpodobně z horního zákona, já to nevím, ale z toho, co jsem slyšel, pravděpodobně stát z horního zákona, bylo by to logické, může zabránit tomu, aby to ložisko bylo odepsáno, protože to je to nerostná surovina. Ale nemůže nikoho donutit, aby těžil a produkoval ztrátu. A kdyby to dělal, tak tím samozřejmě ohrožuje zbytek té zdravé společnosti. Když tady někde vytvářím ztrátu, tak můžu položit celou společnost. Tak, rozumím, pane Kalousku. A převzít to a vytvářet ztrátu na úkor daňových poplatníků, to je snad opravdu lepší, jako investovat peníze do toho, naučit ty lidi dělat něco jiného, aby něco jiného dělat mohli. Vydrží Andrej Babiš. Technická poznámka Vojtěcha Filipa. Víte, ono je také otázka, jestli si pan Bakala nevytváří tu sníženou cenu uhlí sám, protože společnost NWR je velkým dovozcem uhlí ze zahraničí a nejen z Polska a tím si snižuje umělé cenu, kterou na tom Paskově má. A v tomhle ohledu je potřeba vůbec zkoumat, jestli tohle to je ještě jednání, které je v podnikání korektní. Ale to bychom se dostali ještě daleko v této debatě. Takže nejen tu smlouvu, ale i samotné jednání té firmy NWR, jestli tohle nevytváří záměrně, aby stát, a řekněme si to právní prostředí České republiky, by nebyl tak hloupý, že by mu jeho dluhy nějak zaplatil.
Andrej Babiš za hnutí ANO. No, já myslím, že ta debata je jednoduchá. Stát musí nejdřív říct, jestli vlastník OKD porušil smlouvu nebo ji dodržel. A pokud ji dodržel, tak je to jeho problém. A pokud samozřejmě tam emitoval dluhopisy a nechal tu firmu na holičkách, to je to sice nemorální, ale mal právo to udělat. A pokud on se rozhodne, že to uzavře, tak to uzavře a potom ten stát, jak říká pan Pecina, by měl převzít ten důl Paskov odložený a postarat se o ty lidi. To znamená, i kdyby se ukázalo, že opravdu je nerentabilní v tuto chvíli těžit, že vytěžená tu na uhlí se potom neprodá za stejnou cenu nebo za nejdřív, může vyzvat privátní firmy, možno si to někdo veme do nájmu, může to znovu zprivatizovat, ale vlastník by se měl postarat o lidi, o dluhy a odevzdat vlastně ten čistý důl. A potom stát se rozhodně, jestli to bude jenom sám zpravovat. Ve vašem podání, pane Babiši, když říkáte, že by se vlastník měl postarat o lidi, to znamená, z kolektivní smlouvy po té, co je rozvázána, tak prostě to odstupné, jak náleží. No tak určitě, když ze musíte uzavřít provoz, tak musíte zaplatit faktury dodavatelům a musíte dát lidem odstupné a potom vlastně máte očistěnou firmu, většinou teda bez zaměstnanců, ale v tomto případě je to samozřejmě zásadní sociální problém a potom nastupuje ten stát a vláda. Pan Babiš má možná pravdu, když říká, že to právně je možné, tak to něco vytunelovat a nechat tu stupku prázdnou. Ale, pardon, vy tvrdíte ale, jako hotovou věc, že tady někdo něco vytuneloval. Vy to opravdu bez jakýchkoliv... Ne, on říkal, že... Právně možné tunelování, co mi to podsouváte, prosím vás. No, takže já říkám tohle. My v téhle zemi jsme kdysi uměli dělat boty, uměli jsme dělat třeba oděvy, šít šaty. Dneska jezdím kolem Prostějova, který je taky takhle vytunelovaný. Těch 4000 lidí nemá do čeho. A máme tady jsme u dolu Paskov. V této zemi máme určité schopnosti. Říkám, dělat boty, šít šaty, dělat auta. A tady byla určitá schopnost těžit uhlí. To je něco, co je prostě tisíce lidí, 150 let. Tady dokázali, mají kompetenci, to nejsou jenom ti horníci, jsou ti inženýři, všichni ti technicky zdatní. To je, rozumíte, v něčem poklad toho, co tu je. Jenom a mi s tím řekněte, zacházet takovým způsobem, dobře, že prostě ty lidi pošlu domů a že to zavřu. Ano, ne. Vy prostě nevěříte majiteli OKD. Chápu to správně. Já jsem řekl, že sociální demokracie říká, že chceme udělat audit toho, jak se tam hospodařilo. Tak o tom se shodnete téměř všichni, jak tady sedíte. A ne, jako podle mě především nepřipustit to, aby se tisíce lidí poslali domů. Protože v této zemi máme omezené množství schopností toho, co jsme schopni vyrábět, know-how toho, co jsme schopni, a čím jsme schopni se živit. To znamená, s tím by se mělo zacházet jako s něčím, co má svou cenu. Pojďme ukončit toto první téma. Já jenom připomínám pro naše posluchače, že posloucháte předvolební debatu s lídry politických stran kandidujících do Poslanecké sněmovny. Debatu Radiožurnálu. Účastníky jsou Pavel Bělobrádek za KDU-ČSL, Vojtěch Filip za KSČM, Lubomír Zaorálek za ČSSD, Miroslav Kalousek za TOP 09, Martin Pecina za Stranu práv občanů Zemanovci, Miroslava Němcová za ODS a Andrej Babiš za hnutí ANO. Volby 2013 na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Tak, než se pustíme do veřejných financí, veřejných zakázek, případně to, jakým způsobem právě tyto věci ovlivňují nebo neovlivňují korupční prostředí v České republice, ještě dvě citace. Ta první je z programu Občanské demokratické strany a zní: jsme zneklidněni spojováním velkého finančního kapitálu se světem médií a s politikou. Vidíme to jako možné ohrožení svobody, jako kumulaci obrovského vlivu do jedněch rukou. A ta druhá je od Komunistické strany Čech a Moravy z usnesení jejich ústředního výboru a zní takto. U Andreje Babiše, stejně jako u Víta Bárty, je problém rozlišit podnikání a jejich politické zájmy. Mě zajímá, paní Němcová, co je nejasného na záměrech vedle vás sedícího Andreje Babiše? Co vás na tom znepokojuje? Byla to reakce v našem volebním programu, tak jak jste ji citoval, to byla reakce na to, co se v poslední době v České republice před volbami letošními děje. Vidíme tady, což je přirozené, soutěž politických stran, které dosud se na tom politickém životě země podílely a k ním přirozeně se hlásí nové subjekty, které se na té politické moci chtějí podílet také. A protože jsme udělali zkušenost v minulém volebním období se stranami, které já nazývám nesystémové, to znamená strany, které nemají žádnou členskou základnu, která by byla nějak dohledatelná, vůbec netušíme, jakým způsobem jsou generováni lidi na její kandidátní listiny, jaké demokratické principy uvnitř těch stran existují. Tuto zkušenost jsme udělali s Věcmi veřejnými. Letošní samozřejmě volby přinášejí nové subjekty, některé zapadly a některé nové se hlásí. A to, co vy jste citoval, je reakce na zde přítomného předsedu hnutí ANO
Andreje Babiše, kterého já považuji za jednoho z reprezentantů těch nesystémových politických stran. A to proto, že vůbec netuším, jak byly generovány kandidátní listiny, jak se ocitli někteří lidé to na to vás těch zneklidňuje. No jistě, že mě to zneklidňuje, proč by mě to nemělo zneklidňovat. Jestliže a je kolem, na tom něco nebezpečného? Je na tom nebezpečné to, co vidíme například v Itálii, kdy do rukou Berlusconiho byla soustředěna jednak vedle té jeho moci ekonomické, moc mediální a též moc politická. A já prostě se obávám, že v malé 10milionové zemi tato kombinace může přinášet velké komplikace. Přece není tak jednoduché vlastnit velkou část médií. Antimonopolní úřad se podle mě k tomu postavil zatím zvláštně, protože sčítá všechna možná média, aby se vešel tenhle ten nákup do nějakých pofidelních kritérií. Paní Němcová, už tomu rozumím. Vidím. Ještě mě zajímá, proč to stojí za to, toto téma, teď se obracím na Vojtěcha Filipa, komunistické straně zmiňovat v jednom ze svých důležitých usnesení. No, stojí to za to, protože v tomto ohledu je potřeba říct, že ten podnikatelský záměr věcí veřejných, to znamená, jak si soustředit se na základě vytvořené určité politické moci na veřejné zakázky, je podle mého soudu nebezpečné pro parlamentní demokracii. To se ukázalo jako evidentní, protože ty zájmy tam byly rozložené do toho podnikatelského prostředí. Jak s tím souvisí pan Babiš? A v tomto ohledu samozřejmě Andreje Babiše respektuje jak velkého podnikatele v oblasti potravin a zemědělství, chemie, ale ten politický záměr neznám, protože když se podívám na výběr jeho kandidátů, kteří reprezentují tu spíše levicové prostředí, tu spíše pravicové prostředí. Nevím, jak se bude ten subjekt chovat. A v tomhle ohledu prostě český občan má špatnou zkušenost s těmi stranami na jedno použití. Tak. Vždycky té politické strany, ať to byla ODA, Unie svobody, Strana zelených, Věci veřejné, vždycky k té vládní koalice se nějakým způsobem přimkly. My jsme neznali jejich program, protože ten program byl málo zřetelný a potom najednou byli občané rozčarováni. Jste neznali program Strany zelených? Ne, znali, ale já když jsem ohlásil, promiňte, když se mě na to zeptá, tak to dopovím. Ano, já jsem prohlásil tenkrát v lednu 2006 před volbami dlouho, že Strana zelených v České republice se mi jeví jako nestandardní zelená strana, protože meloun je navrch zelený a vevnitř červený, a když to oni byli vevnitř modří. Což se ukázalo po volbách uzavření té stovkové koalice. Tolik Vojtěch Filip. Obracím se na Andreje Babiše. Vy jste evidentně zneklidnil značnou část českých politických stran. Vypadá, že všechny zneklidňují, který tady to říká. Ještě než odpovíte, zajímá mě jedna věc. V úterý tady seděl na vašem místě Martin Stropnický z vašeho hnutí a říkal, že ta akvizice nebo ten nákup Mafry, tedy velkého mediálního domu, není dokončena. Tím argumentoval, že no jasně, se není čeho obávat. My jsme Mafru nekoupili, a pokud sledujete rozhovory pana Kajzera z Lidovek nebo celkové Lidovky a MF Dnes, tak v životě mě nikdo tak negriloval, než novináři Mafry. A pardon, kde ji koupíte? Koupíte ji? Ano, koupím ji. Možná teďka příští týden. Koupím. Já jsem podal smlouvu a my to dokončíme a nevidím v tom vůbec žádný problém. A vaše reakce na ty dvě výhrady, které tady zazněly? No já bych rád si vyjádřil, že mě strašně mrzí, co říká paní Němcová, protože já jsem volič ODS a pokud by ODS neporodila Dalíky, Rittigy a Janoušky a Hrdličky, to je organizovaný zločin, který systematicky rozkrádá tuto zemi. A bohužel i pan Klaus, nevím, co se mu stalo, co povídá, to jako je neuvěřitelné, že vlastně on chce destruovat ODS. A tak mě strašně mrzí, že paní Němcová nebyla kandidátem ODS na prezidenta, protože si myslím, že je to slušná dáma a já bych určitě volil paní Němcovou za ODS. A mrzí mě, co říká, protože já znám v podstatě kolegy z ODS už dlouho a já bych nikdy nešel do politiky, pokud by tato země nešla jasným směrem. To znamená 2000 miliard dluhů, tady budeme sedět hodinu a půl, to znamená každou hodinu 13 milionů korun se zadlužujeme a v podstatě to jako nemá řešení. A pokud mi někdo počkejte, podsouvá... Počkejte, pane Babiši, ale vy odpovídáte na něco trochu jiného. No. Obě výhrady, jak od paní Jancové, od pana Filipa, směřovaly k tomu, že jste pro ně nečitelnou politickou stranou, že není jasné, jak jste vybírali lidi na kandidátky a tak dále. Dlouho a paní Němcovou jsem viděl dneska poprvně, ale já myslím, že
znám všechny politiky v této zemi už dlouho a pokud by tahle země fungovala dobře, tak bych nikdy do toho nešel a ten impuls byl bagatelizování korupce panem Klausem, který to tady... Ta otázka zní úplně jinak. No. Minimálně pro tyto dva politiky je vaše politická strana neprůhledná. Paní Němcová zmiňovala Já jsem to hnutí vybudoval, jsme ho vybudovali spolu za rok a půl. Dneska máme 91 okresních organizací, 14 krajských. Nám dneska se hlásí více členů než ODS. 6 tisíc členů se hlásí do našeho hnutí. Máme výbor, máme předsednictvo, máme sněm. Fungujeme absolutně standardně a všechny kandidátky byly navrženy krajskými organizacemi. A já jsem vůbec do toho nezasahoval. Pokud by paní Němcová se chtěla informovat, může se podívat na náš web a nechápu, proč říká, že já to někde za stolem jako píšu. No, já, pokud tady mám vykládat, jaký je rozdíl mezi panem Bártom a mnou, tak je to velice směšné. Ne, protože... pardon, to nemusíte, no, pane Babiši. Ještě jedna výhrada Vojtěcha jako... Filipa, který říkal, no, že z jeho pohledu jsou někteří lidé na vašich kandidátkách levicoví, někteří pravicoví a on se v tom nevyzná. Jasně, tak náš pravičák pan Klaus nám zavedl socialistický bankovní systém a dovedl české banky do bankrutu a do ČK a levičák Zeman je zprivatizoval a naše slavná pravice nám navýšila DPH z 10 na 15%. Takže o čem se bavíme? My chceme do politiky nové lidi, aby skutečně tam nešli kvůli svému prospěchu, aby tam pracovali v prospěch hlavně voličů a to chceme dokázat. A já jsem nikdy nechtěl být politik, jako... Proč? Jako, a pokud mi někdo podsouvá jako ten směšný oligarcha a Berlusconi spolupracoval údajně s mafií, já bojuji proti mafii, neplatil údajně daně, já tady platím stovky milionů daní, zaměstnávám 10 tisíce lidí, ano, a taky nejsem na mladé holky jak Berlusconi, pokud to chcete vědět. To je hezká informace. Paní Němcová, vydržte, to říkal Andrej Babiš. Miroslav Kalousek, vás jsem, pane místopředsedo, slyšel říkat pro Agrofert, proč jste to říkal? Ne, já jsem jenom chtěl poradit panu předsedu Babišovi, když říkal, že chce do politiky nové lidi, kteří budou pracovat ve prospěch, tak jsem mu chtěl poradit ve prospěch koho. Prostě je to model, který konec konců, když vyšel panu Bártovi, aniž bych chtěl srovnávat pana Bártu s panem Babišem, když vyšel panu Bártovi, no tak proč by nemohl zkusit nějaký jiný podnikatel založit politickou divizi své firmy? Prostě pan Bárta založil politickou divizi ABL, pan Babiš založil politickou divizi Agrofertu. A jejich koaliční partner mali stejného sponzora, pana Bakaru. Ano, právě pro tu zkušenost. A mimochodem, pane Kalousku, chápu to správně, že když prostě volební výsledek zaklapne tak, jak zaklapl například před 3 lety, tak nakonec, jak vy nazýváte hnutí, ano, jaksi firemní politická divize, nakonec může být s vámi v koalici? Nemůže. Já myslím, že jsme se vyjádřili úplně jasně, dokonce jsme řekli ten důvod, dokonce za ten důvod, údajně pan předseda na dva z nás podá trestní oznámení, ale prostě tak platí v době, kdy náš pan předseda byl v exilu a z exilu pomáhal demokratickému disentu, tak pan předseda Babiš pomáhal úplně jiné organizaci, která s tím disentem byla v trochu jiném vztahu. Takže tenhle fakt prostě naprosto vylučuje naší spolupráci. Dobře, pane Kalousku. Ale samozřejmě nikdo nemůže bránit hnutí ANO a panu Babišovi zúčastnit se volné soutěže politických. Já na to musím reagovat. Prosím, já nejsem politik, jo. Toto všichni jsou politici, kteří hezky mluví. Se být politikem, jo, já bohužel jdu do politiky, protože někdo to tady musí jako změnit. A pan Kalousek, pokud si pamatuju, taky vždycky oni povídají něco před volbami a po volbách udělá něco jiného. A pokud vím, tak pan Kalousek jednal o koalici ČSSD, KDU, ČSL za podpory komunistů, kterých teda nemá rád a vždycky proti ním jde. Takže to jsou jenom takový předvolební keci. A pan Schwarzenberg sám říkal, že koalice se dělají po volbách. Takže oni vo finále jim je to v podstatě jedno, s kým budou koalici. Hlavně, aby tam byli.
Miroslava Němcová, poslední poznámka to k tomuto tématu. To je to, na co jsem chtěla reagovat, protože jedno rozhodně není, s kým budeme dělat koalici. Já jsem tu debatu otevřela i v tom našem programu proto, protože ta zkušenost s Věcmi veřejnými ukázala jednoznačně, jak destruován byl politický systém, politická kultura v České republice v uplynulých třech letech. ODS to, prostě že jsme s Andrejem Babišem nebude spolupracovat. To, že jsme do nich vstoupili do té koalice, je pravda. Poučení a popálené ruce jsme měli až k loktům z této spolupráce a nebudeme na ta kamna sahat po druhé a pálit si prsty po druhé a rozhodně nikdy nebudeme s takovýmhle hnutím, které vůbec netušíme ani, co bude prosazovat, kdyby jim to... Pane Babiši, paní Němcová, k tomuto tématu stačí. Pojďme se prosím vrátit k tématu... Babiš uhýbá ve všech tématech, která se objeví, kdy neprozřetelně například řeknete. Živnostníci, to jsou jenom keci. Potom řeknete, honem rychle do novin napíšete článek. Vytrženo z kontextu, já jsem to tak nemyslela. Vy jste si zprivatizovali tuto zemi a my se nemůžeme vyjádřit ani v televizi, protože Česká televize, když já jsem se vyjádřil taky ke Klausovi. Pane Babiši, jste teď na půdě Českého rozhlasu, sedíte tady v předvolební debatě. No. Česká televize se nemůže bránit, není tady. Tak prosím, pojďme se věnovat dalšímu tématu, které jednak je nastoleno tím dotazem, který vidíte na obrazovkách. Ale ten můj první dotaz směřuje k vám, pane místopředsedo Kalousku, a zní... Proč se vám za 3 roky ve sněmovně, za to poslední volební období a ve vládě nepodařilo přijmout takový zákon o veřejných zakázkách, který by fungoval, který by neštval téměř všechny slušné podnikatele a možná i slušné úředníky a zároveň na něj jaksi všichni nenadávali? Tak ten zákon, který vláda, byl tady z dílny Ministerstva pro místní rozvoj, ale vláda ho předložila, sněmovna ho schválila. Ten přinesl, myslím, 2 velké protikorupční efekty. Tím jedním efektem je, že zásadně omezil takzvané slavné losovačky. A tím druhým velkým efektem je, že soutěž se vyhlasuje už na pořizovací dokumentaci. Pane místopředsedo, nezlobte se na mě. Ministerstvo pro místní rozvoj si zadalo průzkumu společnosti Otidea. Ano. A podle 70% oslovených úředníků, podotýkám úředníků, bylo osloveno 150, zadavatelů 500. Podle 70% oslovených úředníků nejsou současné tendry transparentnější než v době losovaček. A 95 oslovených firem se setkává stále se zmanipulovanými zakázkami. Prosím, kdybyste... Pardon, já nechtěl jsem udělat výtku. Chtěl jsem pokračovat. Já říkám, ten zákon, který byl schválen, 2 přednosti má, já doufám, že zůstanou. Pak má samozřejmě dál řadu nedostatků. Jedním z těch nedostatků je ta usilovná snaha v extrému až nesmyslná, že musí být vždycky vybrána nejnižší cena, což nemůže být někdy záruka příslušné kvality. To jste nevěděli tehdy, když jste přijímali ten zákon, že to není asi úplně rozumné? Víte, o tom byla velmi vášnivá diskuze, jak na vládě, tak v poslanecké sněmovně. Nicméně ta diskuze probíhá v nějakém veřejném prostoru a jsou v tu chvíli akcentovány nějaké priority. A ta zásadní protikorupční priorita samozřejmě akcentovala tu cenu do situace, která se ukázala, že není úplně ideální a že by opravdu chtělo novelu, která by zadavateli umožnila vyřadit automaticky nabídku s nejnižší cenou za předpokladu, že je evidentní, že za tuto kvalitu to není možné udělat. On se teď bojí. On totiž, když byť je přesvědčen, že nejnižší cena je bytě přesvědčen. Pane místopředsedo, popisujete stav, který i vaši voliči znají. Ano. Teď. Tak o tom je nemusíte říkám, co je potřeba novelizovat. Tak. To je názor TOP 09. Ptám se Pavla Bělobrátka za KDU-ČSL. Kdybyste na to měli vliv po volbách, tak jak by se z vašeho názoru měl proměnit zákon o veřejných zakázkách? Současný zákon o veřejných zakázkách samozřejmě dovoluje jiné kritéria, než je pouze cena. Ale bohužel ve finále to je tak složité, že to dopadá, že se v podstatě soutěží jenom na cenu. A to určitě není správné, protože hold, jestli si koupíte Mercedes nebo Trabanta, tak je tam rozdíl v ceně, ale zásadně je kvalita. A bohužel je to už i u projektů, že se soutěží projekty na cenu, nikoli na tu kvalitu. Takže já si myslím, že si zákon o veřejných zakázkách zaslouží novelizaci. Bez pochyby je tady i velká snaha ze strany podnikatelů. Je tady platforma pro veřejné zakázky. My jsme členem toho boardu a ta debata, souhlasím, byla velmi, velmi složitá, velmi vášnivá.
Protože ono samozřejmě vždycky, pokud tam chybí ono desatero nebo nějaký takový podobný hodnotový kodex, tak potom se zákony obcházejí. Ale myslím si, že jsou tady nástroje, které mohou omezit právě možnost při veřejných zakázkách peníze z veřejných rozpočtů vysávat, ať už to je úplně zákaz anonymních akcí, nebo ať už to je, pokud by k tomu nedošlo, aby všechny firmy, které se účastní v soutěži o veřejné peníze, rozkryly ne pouze první tři, ale všechny subdodavatele svoji strukturu majetkovou. To by určitě celkové věci také pomohlo. A bez pochyby je tady otázka, zda některé zakázky skutečně vypisovat musíme, jestli by některý rozsah veřejných zakázek nemohl zase být udělán, aby mohl být bez. Názor KDU-ČSL, přečtu ten dotaz, který tady už nějakou dobu mezi námi visí. Alice Hastíková se ptá, nenapadlo přítomné vytvořit podobný systém hodnocení nabídek jako na Slovensku, a tedy vyhodnotit cenu a pak zvláště technickou kvalifikaci. Vždyť je to strašné, jak firmy podhodnocují cenovou nabídku, která nemůže splňovat požadovanou kvalitu a mnohdy nesplňuje. Poté se vyhazují odpovědní zástupci zadavatele, například ředitel ředitelství silnic a dálnic naposledy, kteří za to přinejmenším nemohou. Zajímá mě názor Martina Peciny za Stranu práv občanů z Jovanovci. Tak jak byl ten zákon novelizován, je novelizován úplně nesmyslně. Já jsem přesvědčený, že ten zákon, který platil před nástupem této vlády, byl v pořádku. Já jsem konec konců podle něho rozhodoval jako předseda ÚOHSu. A myslet si, že omezíme korupci tím, že budeme zpřísňovat tento zákon a uděláme z něho nakonec zákon, podle kterého skoro nic nejde zadat, a když, tak to je zadáno špatně a je to skutečně na nejnižší cenu zmizenou kvalitou, je prostě chyba. Dneska, jestli se vám domluví, jestli tady fungují mafie, o kterých hovořil pan Babiš, jestli se vám domluví společnosti se zadavatelem, tak s tím stejně nakonec podle tohoto zákona nic neuděláte. Na to tady je policie, která musí fungovat. Na to prostě musí ti ministři a ti starostové, primátoři, ti zadavatelé vybírat lidi do komisí, kteří prostě nebudou krást. Ale zákon o zadávání veřejných zakázek je tady proto, aby zajistil firmám stejnou šanci a ne aby zamezoval korupci. Na zamezení korupci tady máme trestní zákon. Všechny ty debaty, které poslouchám kolem korupce, to jsou takové antikorupční plky, jo, ve skutečnosti. A veřejnost se nemá šanci dovědět vůbec, o co jde. Přátelé, já jsem třeba se ve sněmovně pokusil dát dohromady pracovní skupinu, která by se zabývala tím, jestli jsme schopni to podstatné, skutečně o co jde, omezit. A moje zkušenost byla, že na tom zájem není. Že prostě, když přišlo na lámání chleba, tak se tomu házeli klacky pod nohy. A to, co tady popisuje v tom dotazu ta paní, to je prostě důsledek toho, jak ten zákon je postavený. Že všichni mají strach, že je zavřou, tak se soustředí jenom na tu cenu a podsekávají. A klidně se stane, že to je nějaký podvodník, který si to vezme. Ale víte, toto není podstatné. Podstatné je, o co jde vlastně v tom zákoně. A to teda o tom se jako kupodivu moc nemluví. Víte, hlavní problém těch veřejných peněz je ten, že my nevíme, v čí kapse končí. Jako my nevíme, jestli končí. Já když jsem, teď mám soud s panem Rittigem, protože se soudí za to, že jsem poškodil jeho jméno, když jsem se zmínil, že tady v Praze se o něm mluví, že je lupič. To je už další soud, který mám, protože není možné ani ty vlastníky těch anonymních společností ani pojmenovat. Takže počkejte, pane Zaurálku, vy nesouhlasíte s Martinem Pecerou, který říkal, že se nemá cenu bavit. Ne, počkejte, ne, ještě já nevíte myslím, s čím. Ne, on ne, ale on přece říkal, že nemá cenu se o zákoně o zadávání veřejných zakázek bavit jako o antikorupčním nástroji, ale o tom, aby se firmy dostaly k co nejlepším, řekněme, nabídkám. Ne, to není pravda. Podstata toho problému, který máme v této zemi, je, že ty peníze končí v předražených zakázkách u anonymních vlastníků, které mají sídla v zahraničí a podobně. A my nevíme, takže na to by vlastně se sociální demokraté soustředili. Ale ne, to není, že se na to se musí soustředit všichni, kteří chtějí něco změnit. Tak tady skoro okolnosti zastupujete sociální demokracii, pane Zaurálku, tak se ptám vás na tohle. Ale sama sociální demokracie v té sněmovně bude potřebovat někoho, kdo bude ochoten ten zákon v tom podstatném změnit. My jsme svědky, že se potom po volbách budete muset s někým domluvit. Novela se udělala tak, že se řeší nepodstatné věci, že se komplikuje život starostům tak, že se nedají dělat žádné veřejné tendry, a podstatné, to, co se mělo vyřešit, se vůbec nevyřešilo. Totiž to, že dále pomocí subdodávek se dostávají peníze neznámým vlastníkům, kteří samozřejmě potom ty peníze můžou v úplacích, protože nikdo neví, kdo je dostal, dávat těm úplacíkům, kteří ho rozhodují. Reakce Andreje Babiše. Já myslím, že pan Zaurálek popisuje něco úplně jiného. My se bavíme o zákoně, o veřejných zakázkách, který byl už měněn 20krát. 19krát. 19krát.
A já si myslím, že tady je potřeba zásadně změnit všechno. A stačí se podívat, co myslíte všechno, celý ten systém. To znamená, že my potřebujeme elektronizaci účetních záznamů. Dánsko to udělalo v roce 2005, to znamená v Dánsku. I mateřská školka nebo škola, která je státní, i ministerstvo, všichni jsou napojeni online a ta investice jim znížila administrativní náklady o 50% a vrátilo se to vlastně za 2 roky. Takže stačí se... Pane Babiš, vy si myslíte, že v této zemi je jedno, jestli peníze veřejné končí v anonymních kapsách? Ale já neříkám, Počkej, já to neříkám, proč mi skáče do řeči pan Zaoral? Já bych to chtěl doříct. Protože já se to chci ujasnit, kdo je pan Babiš. Pane Zaoral, já mám firmy v Čechách, tady platím daně a já souhlasím s panem Zaoralkem, my potřebujeme vědět, kdo je vlastník i offshoreových firm. A je skandální, že v této zemi dostává někdo 15 miliard dotace na soláry, kde nevíme, kde je vlastník. A ta Vitásková má pravdu. To je ale něco úplně jiného, jako já mluvím o způsobu, jak tenhle stát nakupuje. Tenhle stát by měl nakupovat jako řádný hospodář. Já nechápu, proč každé ministerstvo, každá státní firma, každý kraj si nakupuje služební auta zvlášť. Proč těch 680 miliard korun, který každý rok tady stát nakupuje, není soustředěno vlastně do jedného systému a každý si tam na to ministerstvo dělá kšefty. Takže my potřebujeme elektronizovat účetní záznamy, aby to bylo jasné. A samozřejmě souhlasím s panem Zaorálkem, že každý, kdo dělá obchod se státem, musí být jasný vlastník. Takzvaný beneficial owner. I když je to offshore na Paname, ale ve finále ta banka ví, kdo je ten vlastník. Tak. Takže to je něco úplně jiného. Říká Andrej Babiš. Reakce Miroslava Kalouska, pak Vojtěch Filip. Já jsem chtěl zásadně nesouhlasit s panem Pecinou, že ten minulý zákon byl správný. Zákon, který umožňoval losovačky, a všichni víme, co byly losovačky, se prostě změnit musel. Ale souhlasím s tím na druhou stranu, že zákon o zadávání veřejných zakázek nevyřeší vše. A to, co je velmi podstatné, je, aby prostě tu kontrolu měla veřejnost. Ona to velmi často nemá. A my strašně stojíme o to prosadit to, co už prosadil pan kolega Farský na krajské a obecní úrovni. Předložili jsme zákon o registru smluv. A prostě smlouvy plynoucí z veřejných zakázkách automaticky se budou muset objevit prostě ve veřejném dokumentu, to znamená v registru smluv. Pak tu kontrolu nebudou mít jenom represivní orgány, ale tu kontrolu bude mít celá veřejnost. A zvýšení veřejné kontroly nad veřejnými zakázkami je podle mě mnohem účinnější protikorupční nástroj. Tak, teď se obracím na Vojtěcha Filipa za KSČM. Jenom připomínám, že ta první věta v té otázce Alice Hastíkové, kterou jsem vám četl, ta v sobě skrývala otázku. To znamená, jestli nejít tou slovenskou cestou, kdy bude solo vyhodnocení ceny a solo hodnocení technické kvalifikace u veřejné zakázky. Pane předsedo. Děkuji, že jsem se dostal konečně ke slovu. Tak za prvé, slovenský model je možný, je dokonce dobře implementovatelný do českého právního řádu, ale co je zásadní? Ten zákon nevyřešil ten počátek toho stavu. Za prvé, pokud jde o protikorupční opatření, tak ty se musí sestávat z majetkových přiznání, protože potom samozřejmě budeme vidět, jestli ty offshoreové společnosti a ty jejich majitelé jak si přiznávají všechno nebo nepřiznávají. Za druhé, není možné postupovat v těch veřejných zakázkách, řekl bych, podle jednoho metru na různé zakázky. Prosím vás, nemůžete nutit starostu obce, který tam je, dvakrát do týdne, protože to je malá obec, my jsme nezmenšili počet obcí a spravuje 300 lidí, aby vypsal výběrové řízení na práce na domácích chodnících v obci za 100 000 korun, jako se vypisuje zakázka za 20 miliard na pandury. Tak to opravdu nejde. Čili ten zákon musí rozlišovat úrovně jednotlivých zakázek a povinnou dokumentaci. To je první moment. To nerozlišuje ten zákon. To ani vládní koalice nikdy nechtěla. Stejně jako nechtěla majetková přiznání. Druhá věc je, že přeci, když se dostaneme k tomu, jakým způsobem bude technické hodnocení kvalifikace a posune se, zejména v tom zadávání v té první fázi, jaké jsou tam podmínky, tak se nemůžeme dostat jenom k tomu, že se bude hodnotit zvlášť technická kvalifikace,
kvalifikace zvlášť cena. Ta se musí hodnotit dohromady, nebo dojdeme k tomu, jak je to na těch silnicích. To znamená, že se tam udělá pro tu cenu to, že nebude tak kvalitní ta balená směs a budeme to za rok vypisovat znovu, protože prostě se ten vrchní, ten myslím 7 cm nebo 10 cm povrch rozklíží a bude zase vypsaná veřejná zakázka na to, že se to bude znovu opravovat. Prostě kvalita a cena musí být v určité rovnováze, kterou nejde obejít. A v tomhle ohledu samozřejmě potom, jak říká Martin Pecina, když budeme mít ty doklady, tak potom, jestliže to někdo bude chtít obejít, tak už budou mít ty orgány činné v trestním řízení šanci vůbec něco dohledat. Protože když to dáme jenom trestního zákona a nebude proto ta materiální základna v tom zákoně, podle kterého se to dělá, tak to nikdy ta policie není schopna dohledat. Já mám, pane předsedo Filipe, takové deja vu teď v tuhle chvíli, protože poslední 3 roky při jakékoliv novelizaci zákona o veřejných zakázkách v podstatě všichni zúčastnění politici říkali to samé, co říkáte vy. Teď už to bude fungovat, teď to změníme a už to bude fungovat. Ale nechtěli. Přeci víme, že tyhle ty 3 roky cokoliv bylo protikorupčního, tak bylo zastřeno tím, že to je vláda protikorupční a nechala působit všechny nejhorší zákony, dokonce je zhoršovala. Teď první opatření vlády Petra Nečase po volbách 2010 bylo zrušení alespoň toho minima, toho zveřejňování těch akcionářů. To bylo první, co udělali. A to řešení je jednoduché, tak. To, co vy říkáte. Nestačí říkat, že souhlasím s novelou zákona o veřejných zakázkách. Podstata byla, souhlasím s tím, aby se zabránilo tomu, že ten zákon musí garantovat to, že se nedostanou veřejné peníze do nějaké kapsy, že my nevíme, kam to vlastně se dostalo. A jinak ale k tomu, co tady padlo, že tady je třeba ještě majetkových přiznání, jak říká Vojtěch Filip, já bych k tomu ještě přidal, kromě toho, že to samozřejmě musí být sada věcí. A mně připadá, co je vážný problém v této zemi, to je obcházení daňových zákonů. Jako to, že v této zemi nefungují daňoví úředníci, finanční úřady, že dneska podnikatel... V podstatě, pane místopředsedo, funguje to takto. Někdo má výdaje 150 tisíc, přitom má vlastní firmu, nechá si vyplácet pouze 14 tisíc. Znovu popisujete něco, co vaši voliči, myslím, dobře vědí. To nemusíte. Oni by spíš asi ocenili, kdybyste věděli, jak to odstranit, ten stav. Teďka se snažím dostat. Já vám ale říkám, že kromě toho, co tady padlo, novela zákona o veřejných zakázkách, kromě majetkových přiznání, to musí být ještě novela daňových zákonů a to, aby skutečně fungovali daňoví úředníci. Dneska pouze přihlíží. Pan Outrata, vydržte, pane Pecino. Pan Outrata se ptá, četl jsem o návrhu prohloubit kanál Dunaj Odra Labe za 300 miliard korun. A ptá se, neznamenalo by to při dnešní míře korupce, že si stavební firmy nacpou do kapsy, ale nic užitečného nevznikne? Miroslava Němcová, Občanská demokratická strana. Tak o tomhle návrhu nečte pouze pana Outrata, on se tak nějak vznáší asi pár měsíců, už kolem nás krouží, že se bude budovat Dunaj Odra Labe. Já bych zpochybnila je těch 300 miliard korun, protože u všech velkých projektů, které probíhaly, ale nejenom u nás, teď to nechci dát do souvislosti nějak primitivně s mírou korupce, co by se všechno mohlo stát, ale obvykle se stalo, že ta cena byla mnohem větší a nemyslím si, že to je projekt, který vůbec máme spouštět, že do něj máme jít, že Česká republika tenhle ten projekt má podporovat a že prostě je to něco, co by pro nás významně přineslo nějaký profit do budoucna. Já ho tam v žádném případě se mi nezdá reálné se vůbec do něčeho takového pustit. Dobře. Pokud tedy je tam ale ještě dotaz na tu dnešní míru korupce, tak samozřejmě to je takové těžko říci, co by se s veřejnými penězi dělo na základě té debaty, kterou tady teď vedeme. Tak je potřeba, aby posluchači věděli zejména, že se bavíme o veřejných zakázkách a že tím říkáme. Jsou to zakázky, které se platí z veřejných peněz. Veřejné peníze jsou ovšem vaše peníze, protože vy je tomu státu odvádíte v podobě vašich daní. Ten je nějak distribuje, s něčím hospodaří obce, s něčím hospodaří kraje. Paní Němcová, s největší pravděpodobností vědí. Já to chci takhle zesílit, protože se mi zdá, že někdy abstraktně vnímáno hospodaření státu. Dotaz pana Outraty, myslím, pramení přesně z toho pocitu a z té vědomosti. Martin Pecina, když jsem četl vaší strany práv Zemanovců, občanů Zemanovci, program, tak tam o kanálu Dunaj Odra Labe je celkem dost toho napsáno. Vy nemáte obavu, že se to nacpe někomu do kapes, aniž by to bylo správně? Zaprvé dovolte mi jednu větu technicky. To, co říkal pan Kalousek, zamezení losovaček je určitě správný krok v tom zákoně, o tom není pochyb. Ale obávám se, že s vaničkou jsme vylili i dítě. Protikorupční opatření jsou
zamezení vlastnictví anonymních akcií a přiznání k majetku. To je v civilizovaných zemích naprosto běžné. A tady se to prostě nedaří 20 let. Ale zpátky k té otázce. Samozřejmě, že jakékoliv splavnění, jakékoliv prodloužení vodní cesty v České republice má obrovský význam pro Českou republiku. My jsme jeden z mála států v Evropě, Já odpovídám. Paní Němcová tady říkala, že to pro nás nemá efekt, kvůli... pane Veselovský. Ale vy neodpovídáte na dotaz pana Outraty. Ano, já na něho odpovím, prosím vás. Ona říká, že to nemá efekt. Já říkám, že v případě, že bude o 40 kilometrů prodloužená splavněná Odra, tak všechny společnosti hutní a strojírenské v Ostravě budou mít daleko jednodušší pozici. Jde o 40 kilometrů. Já tam pořád vidím jiný dotaz. Odra, tam je věta. Neznamenalo by to při dnešní míře korupce, že si stavební firmy nacpou kapsy? Je to samozřejmě potřeba pohlídat. Je to potřeba samozřejmě udělat otevřené výběrové řízení a pohlídat ho. Z těch 300 miliard 85% zaplatí Evropská unie. Kdybychom se nenechali vyřadit z programu za bývalé vlády, z programu těch hlavních evropských cest dopravních, ale snažíme se to tam dát zpátky, to znamená dobře. 85% by zaplatila Evropská unie a teď je toho, potřeba že, začít. Že si stavební firmy na spolu kapsy nebojí. Nebojím. Nebojíte. No, krátká poznámka Andreje Babiše, pak Miroslav Kalousek. Bych chtěl k tomu nákupu, vy jste to všichni přešli, tak já říkám z jedného místa. Já vám řeknu příklad. Ministerstvo průmyslu nakupuje židle v roce 2012 za Já bych chtěl dát příklad, že židle Ministerstvo průmyslu nakupuje za 1950 korun a Ministerstvo pro místní rozvoj za 6232 korun. A já se ptám, proč ten základ se nenakupuje z jednoho místa pro celou zemi? I ten toaletní papír, kdyby se nakupoval. Serografický papír Outrata. A4, 80 gramů, nakupuje Ministerstvo průmyslu za 60 korun a místní rozvoj za 96 korun. Já vůbec nepochybuji o tom, že bychom si tady různé nesmysly ze státní správy mohli citovat dlouho. Zkuste odpovědět panu Outratovi. Firma holding nakupuje z jedného místa. Ano? Co to má co dělat s Dunajem, Odrou, Labe, kanálem? Jasně, Odra, Labe, kanál chtěl Karel IV. Baťa, všichni. A myslím, že dneska už je pozdě. Tato země potřebuje peníze na podstatně jiné věci. Například my máme deficitní důchodový účet. Tady na naší zemi nejsou peníze na sport, na kulturu, na ohrožené děti, skoro na nic. Takže my bychom potřebovali skutečně, aby ten stát začal fungovat jako řádný hospodář, aby pořádně vybral daně, aby pořádně nakupoval, lebo těch 680 miliard by řádný hospodář nakoupilo 150 miliard méně. A samozřejmě tady potřebujeme i nějakou strategii dopravní. Já si nemyslím, že tohle je priorita. My tady nemáme silnice opravené, nemáme dokončené dálnice, nemáme ani pořádně koridory a rychlovlaky a toto já nevím, proč bychom to odpověď panu Outratovi. Krátká poznámka Miroslava Kalouska. Krátká poznámka, že neumím takovou to společenskou vizi, jak bude vypadat společnost po volbách od toaletního papíru až po lokomotivy. To je úžasný talent, pane Outrato, ale ke kanálu. I kdyby tam nikdo neuloupil ani korunu. I kdyby to skutečně všichni provedli naprosto poctivě, tak my si můžeme dovolit jenom efektivní investice. A tenhle nápad svojí nesmyslností přesahuje ještě onu svěží myšlenku mít pořádat v Praze olympijské hry. Prostě já chápu, že by to možná někomu usnadnilo dopravu. Ale několik stovek miliard dát na vybudování kanálu, dát na investici, jejíž efektivita je taková, že se ta investice nikdy nevrátí. Tak, to si prostě nemůžeme dovolit. Myslím, já chápu, že pan prezident Zeman si chce postavit pomník, chápu, že strana, kterou založil, mu v tom pomáhá, ale takový pánové. Pomník pro boha ne. To ten Stalin na Letné vyšel levněji. Ještě jedna krátká reakce od Pavla Bělobrátka za KDU-ČSL. K té první, to znamená Dunaj, Odra, Labe, my bychom hlavně chtěli uvolnit ty pozemky, které už jsou pořád blokovány, ale určitě nebudou potřeba, i kdyby se stavělo. Za druhé, my si nemyslíme, že ta efektivita je prokázána. A třetí, to souhlasím s panem Babišem, my potřebujeme dostavit dálnice, dostavit koridory pro vlaky. To by měla být priorita a tam by ty peníze měly být směřovány. Pavel Bělobrádek za KDU-ČSL, Vojtěch Filip za KSČM, Lubomír Zaorálek za ČSSD, Miroslav Kalousek za TOP 09, Martin Pecina za Stranu práv občanů Zemanovci, Miroslava Němcová za ODS, Andrej Babiš za Hnutí ANO jsou účastníky této předvolební debaty Radiožurnálu.
Volby 2013. Na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Pojďme k třetímu velkému tématu této předvolební debaty, protože agentura ČTK dnes cituje Asociaci penzijních společností, podle které v září, tedy v 9. měsíci existence druhého penzijního pilíře, do něho vstoupilo 1117 lidí a celkem v něm spoří na penzi 83 tisíc lidí, což je zhruba 417 tisíc lidí za očekáváním, tak jak ho zmiňovala předchozí vláda. Takže otázka je úplně jednoduchá. Co bude s druhým pilířem po volbách? Miroslava Němcová za ODS. Já jsem přesvědčen, že musí zůstat i po volbách, že může být nějak modifikován. Rozumím tomu, že se do něj přihlásilo málo lidí, že asi ta očekávání nebyla splněna, ale jednoznačně naše společnost, a nejenom naše, ale všechny země Evropské unie, kam se podíváme kolem nás, nevystačí s tím, že budou spoléhat všichni občané, ať už jsou v jakémkoliv věku, pokud jim je tedy méně než 35 let, na to, že budou moci žít pouze ze státního důchodu. A nemyslíte, paní Němcová, že vaše vláda, tím myslím vláda, ve které ODS byla účastna, něco zanedbala, když ten druhý pilíř sklidil takový neúspěch? Já si myslím, že jsme se snažili vysvětlovat ty základy, proč se ta reforma dělá tedy velmi poctivě a dlouhodobě. Je pravda, že se z toho stal takový míček politický, kdy sociální demokraté například vyhrožovali tím, že ten druhý pilíř, tak jak byl koncipován, zruší. Tím určitě odradili řadu lidí, kteří přemýšleli, zda své peníze nasměrovat tímto směrem a zda tedy to budou peníze, o kterých se můžou být jistě, že jim na to stáří budou zabezpečovat. To byl jeden důvod, který je odradil. Určitě mohu přiznat i to, že tak, jak byl koncipován ten druhý pilíř, že neumožňoval z něj například vystoupit, kdy v některou chvíli ten člověk s těmi naspořenými penězi by třeba měl nějaký záměr nebo chtěl pomoci své rodině, že možná i to byl moment, který je odrazoval. Ale nepřiznat si tu základní skutečnost, že pouze ze státu ve chvíli, kdy demografická křivka se vyvíjí, tak jak to vidíme, kdy dnes je 1,8 ekonomicky aktivního člověka na jednoho důchodce. Z ODS tedy druhý pilíř zůstane. Určitě. Tak. Může být modifikován, jsme na to připraveni, stojíme o debatu, protože tohle to nemá být tedy něco, co opustíme. Lubomír Zaorálek za ČSSD. Pokud na to bude mít velký vliv sociální demokracie po volbách, co bude s druhým pilířem? A měli by se ti lidé, těch 83 tisíc, z nějakého důvodu obávat, ty, kteří v něm jsou? Nemají, ale jenom bych chtěl připomenout, že v Polsku nedávno polský premiér Donald Tusk právě zrušil tady podobný druhý pilíř penzijní reformy a dokonce by bylo možné poslechnout jeho vystoupení v polském sejmu, kde zdůvodňoval, proč to dělá. Já se omlouvám, ale jsme v Česku ještě pořád. Ano, ale to je pravicový premiér, není to ani žádný sociální demokrat a řešil podobný problém a vysvětloval, že to zrušení je nutné proto, protože se ukázalo, že ten systém odčerpává obrovské množství veřejných prostředků. To je plán ČSSD. No, jako já si myslím, že je to naprosto nutné, protože jednak teda ta reforma je naprosto neúspěšná, lidé ji ani neuvěřili a nejenom proto, že argumentovala sociální demokracie, ale protože ona vlastně žádné problémy neřeší. Jako, a co já teď, si myslím, když že slyší těch 83 tisíc lidí vás, místopředsedu ČSSD, jak říkáte, že ho zrušíte, ten druhý pilíř, tak co si mají myslet? Ale my jim nabídneme řešení, buď přechod do třetího pilíře, do těch současných teda fondů, anebo mohou se rozhodnout, že to vrátí ty peníze. To znamená, můžeme, my jim prostě nabídneme alternativní řešení, ale prostě tento pilíř nás nezachrání. Také proto, že celá ta představa, že kapitálové spoření nebo kapitálový systém důchodu, že je něco, co řeší demografický problém, je lichá. To podle tak, to, pane Zaorálku, to vůbec nefunguje. Díky. Vojtěch Filip za KSČM. Ta stejná otázka. No, v každém případě to nebyl žádný druhý pilíř důchodové reformy. To byla hodně špatná hodně špatný bankovní produkt, který byl vytvořen právě jenom pro ty banky. Pro ty občany neznamenal nic. Ukázalo se to na počtu těch lidí. To je třeba zrušit. Já to říkám celá na rovinu. Zrušit, postarat se o to, těch 80 tisíc lidí, zase to není tolik peněz, aby se s tím stát nevypořádal. A svým způsobem je potřeba se vrátit. Pane předsedo, tady ten vklad, který už byl jaksi vložen těmi 83 tisíc lidmi, se jim vrátí.
V každém případě je potřeba ten smluvní vztah, který byl založen právě na základě toho zákona, vypořádat, tak aby ti lidé nebyli poškozeni. To je podle mého soudu zásadní věc. Druhá věc je, že je potřeba změnit parametrické věci v tom prvním pilíři, to znamená v tom průběžném systému, protože není pravda, co říká paní Němcová, nebo co říkal pan Kalousek ve sněmovně. To není pravda. Když se změní parametrické záležitosti v důchodovém pilíři, v průběžném systému, tak je evidentní. Když jsme prodlužovali věk odchodu do důchodu nejdřív na 63, pak na 65, na 67 let, a to znamená, že ten počet těch důchodců se vlastně zmenšuje právě tím, jak se zvyšuje věková hranice odchodu do důchodu. A v tomhle ohledu je samozřejmě jasné, že ten parametr musí reagovat nejen na to stárnutí obyvatelstva, ale také na dobu, kdy je člověk zaměstnán. A v tomto ohledu ten parametrický systém je totiž neporazitelný. Vznikl na začátku 19. století a ukázalo se, jakou má stabilitu i v těch nejhorších dobách. S komunisty prostě druhý pilíř nebude. Ano. Tak, Martin Pecina, Strana práv občanů, Zemanovci. Co s tím hodláte udělat vy, pokud na to budete mít vliv? Tak já myslím, že čím dříve ten systém zanikne, tím méně lidí se nechá nachytat. Dneska je to 83 tisíc lidí se nechalo nachytat? Nechali se nachytat, no zcela evidentně. My tady máme privátní spoření, třetí pilíř, který je se státní podporou, máme průběžný systém a představa, že když nebudeme mít děti, když ta demokratická křivka se bude vyvíjet špatně, takže nás zachrání nějaké úspory. No to je přece naprostý nesmysl. To je přece naprostý nesmysl. To je přece naprostý nesmysl. Prostě i za ty, pokud nebudeme mít tu demokratickou křivku v pořádku, tak ti důchodci budou muset pracovat déle. To tak prostě funguje. To zboží nám nikdo nevyrobí, když tady nebudeme mít lidi v produktivním věku a budeme mít jenom důchodce a ti důchodci si za ty peníze potom nic nekoupí přece. Čili tato reforma byla udělána jenom proto, aby se vyvedly peníze ze státního rozpočtu, možná do privátních bank, jak říká pan předseda Filip, asi ano. Ale zcela jistě k ničemu nepomůže. A čím dříve bude zrušen druhý pilíř, tím budou menší škody a tím méně lidí bude nachytáno. Dopadne to stejně jako v Polsku nebo v Maďarsku. Těm, co, jak vy říkáte, se nachytali, tak i vy byste ty peníze vyplatili zpátky? No, bude se to muset nějakým způsobem vyřešit. No, na převést to se ptám, jakým způsobem. Převést do třetího pilíře nebo vyplatit zpátky ty peníze, které byly vyvedeny ze státního rozpočtu, poslat zpátky do státního rozpočtu, podobně jako se to řeší v těch zemích, kde začali několik let před námi a už skončili, jako například v Polsku. Kdyby na to měl vliv Andrej Babiš se svým hnutím, tak by to vypadalo. Řekněme si, jak to je, naše země není schopná vydělat na důchody. My máme deficit 49 miliard a každý rok se to zhoršuje o 10 miliard. Jo? Takže my potřebujeme na ty důchody sehnat peníze. Vydržte, budete to moc ze svého pohledu... Tak špatná čísla, jenom tak. Ze svého pohledu to budete moc napravit na správnou... Země, to neodpovídá ničemu. Pane místopředsedo... Ale mě vadí v těchto debatách, že každý říká nějaká čísla, která vytahuje z rukávu a nejsou pravdivá. Je to politická debata, ano. Andrej Babiš. Vy byste měl bránit tomu, aby se říkali nesmysly. Jaké nesmysly? Vy tomu klidně zabráníte sám, pane místopředsedo. Pane místopředsedo, dovolíte. Mě vadí to, že tato předvolební debata prostě říká, tady každý může říkat jakýkoliv nesmysl a nikdo ho nekoriguje. Můžete prosím nechat pana Babiše mluvit? Naše země každý rok plánuje ztrátu 115 miliard deficit. Každý rok naše země plánuje ztrátu a nemá peníze na důchody. Ano, tak buď tahle země začne něco dělat v péči řádného hospodáře a vydělá peníze a můžeme v čase tady vydělat 200 miliard navíc, ano, a mít vyrovnaný rozpočet a investovat, nebo samozřejmě druhý pilíř přece byla možnost, to byla možnost. A škoda, že naše vláda nevěnovala stovky milionů korun na propagaci druhého pilíře, tak jak to udělala ODS Promopro, když jsme byli v Unii, tak jsme přece dali Unii, tak jsme dali Promopru stovky milionů korun, aby jsme promovali, že jsme prezidenti Unie, nevím proč, tak měli vysvětlit tím lidem, o čem to je.
a těch 82 tisíc, kteří se rozhodli svobodně. Oni se můžou rozhodnout, buď budu v státě a riskuji, že stát zbankrotuje, protože my za 15 let zbankrotujeme, když takhle se budeme zadlužovat. To je jedna možnost. A druhá možnost je, risknu, že jdu do banky a ta banka taky může zbankrotovat, ale třeba to tím lidem vysvětlit. A to je ten základ. Možná by v tom, pane Babiši, někde zaniklo, co byste s tím druhým pilířem chtěli udělat? Já bych ho samozřejmě vysvětlil tím lidem, abych ho nechal a hlavně mladí lidi to můžou pochopit a samozřejmě si můžou vybrat a proč by do toho nemohli jít. Tak, Andrej Babiš, Miroslav Kalousek za TOP 09. Škoda, že pan předseda Babiš neřekl 300 miliard, že řekl jenom 200. A když jsem četl jeho program, tak to by bylo... Když jsem četl program, ano, tak to byly opravdu deficity trojnásobné, kdyby se skutečně ty volební sliby, které ANO dává, splnily. Ale měl pravdu pan Babiš, když říkal, těch 49 miliard, to je rozdíl bilance mezi pojištěním na důchodové pojištění a mezi výdaji na starobní důchody. Na tomto účtu prvního pilíře skutečně tento deficit je. A není pravda, že druhým pilířem se nějaké prostředky ze systému vyvádějí. Druhý pilíř je součástí systému. A je to jenom ta část individuálního spoření z onich celkových peněz, který musíte platit na sociální pojištění. A druhý pilíř vedle toho, že rozkládá to riziko, protože mám riziko kapitálových trhů, ale určitě mám i riziko, že stát nebude solventní. Ta rizika jsou srovnatelná, to není nic. Stát není bez rizika. Tak vedle toho, že rozkládá riziko, tak plní jednu obrovskou úlohu. V penzijním systému máte dva principy, které musíte držet. Solidaritu a zásluhovost. A v tom jednom jediném pilíři, že ty dva principy jdou proti sobě, solidarita a zásluhovost. V tom jednom jediném pilíři nikdy nemůžete odehrát oba dva. Tam bude vždycky jeden potlačovat druhý. A jak budou stárnout populace, tak už i my, kteří vidíme na důchod, o panu Bělobrátkovi ani nemluvím, tak můžeme zapomenout na to, že budeme dostávat důchody ze státního systému ve výši zhruba 40% průměrné mzdy. Ty se budou snižovat a půjdou až k hranici dávek v hmotné nouzi. To znamená, jestli tomu správně rozumím, tak TOP 09 o zrušení druhého pilíře neuvažuje. Ta státní penze totiž bude mít za několik let, 10-15 let, charakter jednotné dávky. A když zrušíme druhý pilíř, nemáme šanci mít v tom systému zásluhovost pro ty, kteří platili více. Ještě jedna drobná otázka, pane Kalousku. Nezanedbali jste něco? 83 tisíc vůči 500 000 očekávání? Víte, ta opravdu negativistická, strašlivá antikampaň jak sociálních demokratů, tak komunistů, kteří říkali zrušíme v zemi, která si pamatuje měnovou reformu ještě, tak prostě zabrala daleko víc, než jsme čekali. To mohou oni tedy? Ne, tak říkali to, co říkali. Já prostě... To samozřejmě ten vliv to mělo obrovský, protože většina lidí říkala, no tak oni to po volbách zrušili, tak tam nevlezeme. Já jsem předložil do sněmovny, ještě než bylo rozhodnuto o předčasných volbách, zákon, který by se teď projednával, který reagoval na připomínky z praxe lidí, kteří zvažovali druhý pilíř a navrhl jsem tam 4 body, který by jaksi zatraktivnil to rozhodování. Na tom budete pracovat případně po volbách? Ten předložím okamžitě po volbách. Dobře. Rovněž ty 4 body mohu říct, ale je to i na internetových stránkách. Nechci tím naši posluchači si to určitě přečtou. Pavel Bělobrádek, jedna poznámka. Já myslím, že my řešíme následek a ne příčinu. A příčinou je demografický deficit. Ten samozřejmě znamená za posledních 20 let milion dětí, které se nenarodily, které tady měly být, abychom měli dobrou demografickou křivku. Dobře dělaná prorodinná politika může pomoci tomu, aby ten deficit se snížil, pokud je skutečně dělaná dobře. Pardon, do toho patří i jedno z předvolebních, řekněme, hesel či věd KDU ČSL, že ten, kdo nemá dítě, je černým pasažérem. To je mikroekonomický termín, který se používá u veřejných statků. To znamená, jde o to, že člověk, který... Jinými slovy říkáte případným svým voličům, kteří nemají nebo nechtějí mít děti, že se vezou na dluh. Nevezou se na dluh. Ti, kteří nemají děti, tak všichni platíme, to je potřeba, abychom si uvědomili. My všichni si neplatíme penzi. My platíme našim rodičům. A nám ji budou platit naše děti.
A když někdo nemá děti, tak mu je platí někdo jiný. A proto si myslíme, že lidé, kteří nemají děti, tak nemají takové náklady životní a měli by si přispívat více a měli by se více šetřit. A ti, kteří děti mají, tak by měli mít daňové úlevy proti těm bezdětným. Ten systém je takto nastaven a domnívám se, že stejně tak je potřeba se podívat i na ten druhý pilíř, který v podstatě začal už v Chile za Pinocheta v 81. a příliš se neosvědčil. To znamená, domníváme se, že zásluhovost, která určitě má být v rámci prvního pilíře, nemá být pouze finanční, ale má být i přepočtená na řádně vychované děti, protože není možné, aby maminka, která vychová 3, 4, 5 dětí, měla potom 3,5 tisíce penzi. Tak, malá poznámka Vojtěcha Filipa. Jedna jednoduchá poznámka. Není to nějakou antikampaní. Já už jsem řekl, druhý pilíř byl špatný bankovní produkt a nikdo v České republice až na těch 80 tisíc lidí neuvěřil tomu, že 30 let někam bude ukládat peníze a za 30 let ta banka bude vůbec existovat. Natož její vlastníci, kteří mohli dávno odejít, mají za 20 let zkušenosti s tím, kolik tady bank padlo, kolik fondů tady okradlo lidi a to si myslíte, že budou něčemu takovému věřit, že budou nějaké soukromé osobě platit 30, 40 let? Ten druhý tak. Pilíř byl špatný proto, protože on odčerpával z průběžného systému 15% příjmu. To znamená, to by nutně vedlo k tomu, že by drtivá většina lidí by ve svých důchodech poklesla. Podotýkám jenom, že už se to říká. Pojďme si prosím přečíst ještě jeden dotaz a zkuste na něj zodpovědět. Zina Albrechtová se ptá, je mi 42 let, pracuji jako učitelka, mám dvě malé děti. Bojím se dávat peníze investičním fondům, protože je sociální demokraté zruší. Znamená to, že ve stáří mě budou živit děti, co když nebudou moci? Třeba budou mít své rodiny a dodávám, budou muset živit je. Miroslava Němcová? Já myslím, že jsem na to odpověděla v tom mém úvodním vstupu, kde jsme se bavili o téhle otázce. Prostě to je jasné, ta demografická křivka se nevyvíjí dobře. Každý, kdo myslí na zadní kolečka, přece je to, já tady zpochybňuji to, co říká pan Pecina, to, co říká Vojtěch Filip o tom, že ti lidé nevstoupili do druhého pilíře proto, protože se obávali, že ty peníze, že o ně přijdou, protože zkrachuje banka. To byste popírali princip spoření jako takový. Lidé prostě jsou ochotni myslet na svou budoucnost. Neříkám, že všichni. Já se omlouvám, paní Němcová, vy sama jste říkala, že ten systém měl určité chyby, jako například, že se na peníze nedalo dlouhé roky sáhnout. Ano, to já uznávám. Tam nemyslíte, že mohla být ta obava z toho, že Bůh ví, co se s tou soukromou bankou v tu chvíli stane? Myslím si, že tohle to lze vylepšit. Že nelze zpochybnit to, že se máme připravit na to, že situace bude horší a že ti mladí lidé mají myslet na to, aby se zabezpečili. Tenhle dotaz. To znamená, že Albrechtová má šetřit. No, tak ona to tady píše. Bojím se dávat investičním fondům, protože je sociální demokraté zruší. No, na druhou stranu sociální demokrat Lubomír Zaorálek říká, že ty peníze vyplatí zpátky. No, tak neřekli přesně, jak to všechno chtějí udělat, ale zruší. Kdyby neříkali, že je zruší, tak přece tady bude vůle lidí o tom, jako o možnosti pro sebe uvažovat. Ve chvíli, kdy jim budete opakovat den o denně, zruším to, nedovolím to, tak omezujete tu motivaci těch lidí do tohohle produktu jít a také je zastavujete v tom, aby přemýšleli nad svou budoucností. Říká Miroslava Němcová. Že tahle paní má pravdu a musíme ten druhý pilíř zachovat. Jedna poznámka, Andreje Babiše, máte paní pravdu? Já mám dvě poznámky. Jednak v Chile ten druhý pilíř přinesl za 30 let výnos 9%, podle mých podkladů. A za druhé, pan Filip má pravdu, ale on mluví o bankách a la Klaus, které tady byly a které potom zbankrotovaly. Dneska tady máme banky, které fungují, které jsou narvané penězi. A ty lidi, většinou mladí lidi, jsou rozumní, oni si zjistí, jaký investiční fond. Samozřejmě ne investičné fondy, jaké tady byly tehda, ale dneska jsou to renomované instituce a ten mladý člověk má na výběr. Takže je to na nich a jsou rozumní a určitě to zvládnou. To znamená, že když se, pane Babiši, bavíme o horizontu, řekněme 20 nebo 30 let, kdyby peníze měly ležet v nějakém soukromém finančním ústavu, tak to vás nějak neznervozňuje. Pane Veselovský, podle CERGE náš stát zbankrotuje do 15 let. Popeláři nedostanou výplaty. V tom případě, pane Babiši, jestli my se tady nebavíme úplně zbytečně, když za 15 let to půjde do kopru. Pokud se něco nestane a každý rok budeme mít deficit a my jsme nejrychleji zadlužovaná země v Evropě dneska. Nejrychleji. 13 milionů za hodinu. Takže je to na nich, jestli si rozhodnou věřit státu. My jsme se v škole učili, že stát nemůže zbankrotovat, teďka vidíme, že možná může. A nebo vidíme v Řecku, nebo budou věřit nějaký soukromý investiční fond. A to je taky riziko samozřejmě. Říká Andrej Babiš za hnutí, ano. Martin Pecina za Zemanovce. Velice
stručně, co říkala paní Němcová, že ti lidé se báli sociální demokracie nebo komunistů nebo snad Zemanovců. Já jsem nemluvila, pane. Pardon, já se omlouvám. Já myslím, že vyšel velmi krásný průzkum mezi poslanci vládních stran, kteří tu důchodovou reformu sami schválili. Myslím, že se to dá dohledat na serverech. Kolik z nich? My jsme se ptali, 200 dotazů bylo a přihlásilo se nám asi 5. Takže to byla slova Pavla Bělobrádka, ano, takže, Martin Pecina zpátky. Takže prostě zlomek těch poslanců, kteří snad sami věděli, co dělají, se do té reformy přihlásilo, protože věděli, že je toho... Tohle to jsou fakt řeči, že se to nedá poslouchat. Tak se podívejte také, kolik je těm poslancům let, také se podívejte na jejich příjmy a třeba investovali nějak jinak na své stáří. Já jsem těmhle těm dotazům, asi jste mě taky posílali, mně to přišlo velmi komické, že ani ten člověk, který se mě na tohle ptá, jestli vstoupím do druhého pilíře, se neumí ťuknout a podívat se, kolik mi je let a vyvodit z toho, jaké podmínky tedy pro mě jsou nebo nejsou. Prosím vás, tohleto bez toho, abyste udělal nějakou rozumnou analýzu toho, proč třeba poslanci vstoupili nebo nestoupili, jsou tohle jenom prázdné řeči. Miroslav Němcová, Miroslav Kalousek teď. Já bych opravdu zaprotestoval proti té neustálé argumentaci, jak tam ty peníze v těch soukromých fondech mohou zmizet. Pánové, jak tady sedí, tak dobře vědí, že v tom zákoně je jasně stanoveno, že vklady klientů nesmí být v případě ekonomických potíží předmětem konkurzní podstaty. To znamená, věřitelé těch fondů nesmí být vypláceni z těch peněz, ty by se když tak převedli do jiných zdravých fondů, tak jak je to u zdravotních pojišťoven. Takže ty peníze nejsou ohroženy špatným hospodařením, to za prvé. A za druhé, v tom dotazu, obávám se, je přímo zakleta odpověď na tu základní otázku, jak bude vypadat naše země po volbách. Ono nejde jenom o tom, jaké budeme měnit parametry důchodového systému, ale jestli tady budeme mít plnohodnotnou svobodu a demokracii, a o tom se bude především rozhodovat v těchto volbách. Jestli už si dnes říkáme, že někomu budeme nařizovat, ať pokračuje ve vytváření ztráty, že něco zrušíme, že něco zavřeme, a že se o tom bude rozhodovat z jednoho jediného místa, tak si myslím, že to je daleko silnější předvolební téma, než takté, u kterých... Vzhledem k tomu, ne, pane Zaurálku, vydržte. Ne, nezlobte se na mě, pánové. Jsme těsně před koncem. Pane místopředsedo, nemusíte, překvapivě. No, pojďte se, já jsem vám říkal na začátku, že se všichni nevyjádříte ke všem tématům. Tak to je prostě nastaveno, je vás tady 7. Tak no, to doufám, je. Že sociální demokracie reprezentuje dneska poměrně silnou stranu před těmi volbami. Snad by byl nárok, aby ona se k tomu mohla vyjádřit. Měl jste mít větší poměrně zastoupení v této debatě než ostatní? Neměl. Dobře, takže pojďme, prosím, Pavel Bělobrádek a prosím o krátké odpovědi. Jsme na závěru. Koho by měl prezident po volbách pověřit sestavením vlády? Měl by se pověřit nejlépe předsedu strany, která bude schopná udělat koaliční vládu nebo si sehnat podporu menšinové vlády. Tedy ne nutně vítěze voleb? Já myslím, že tady už precedent je. Vítězem voleb posledně byla sociální demokracie, přesto byl pověřen Petr Nečas, takže myslím, že to není nezbytně nutné. Říká Pavel Bělobrádek. Co si myslí o těch Filip za KSČM? Já jsem přesvědčen, že existuje minimálně slušnost, aby pověřil zástupce té vítězné politické strany. Dokonce i na Slovensku to tak bylo, i když Vladimír Mečiar potom musel po týdnu odevzdat ten mandát, ale myslím si, že obejít to, jako to udělal Václav Klaus, by přímo volný prezident neměl. Říká Vojtěch Filip. Lubomír Zaorálek za ČSSD. Na jakou otázku? Na otázku, koho by měl po volbách pověřit prezident sestavením vlády. No, vítěze voleb předpokládám. Myslím, že by se nemělo opakovat to, co se stalo už tady jednou, kdy se to nerespektovalo. To jsou slova Lubomíra Zaorálka. Miroslav Kalousek za TOP 09. Předsedu vítězné strany, tedy Karla Schwarzenberga. To je váš předpoklad. Martin Pecina, strana práv občanů Zemanovci. A reprezentanta vítězné strany rozhodně. Ne nutně předsedu, reprezentanta. Tak ta strana se musí rozhodnout, koho bude delegovat. To je pochopitelné, čili předsedu nebo někoho, koho ta strana deleguje. Martin Pecina, Miroslava Němcová, Občanská pan demokratická prezident strana. Prezident už to řekl, že pověří představitele vítězné strany, v čemž je zaklet jeho postup. Můžeme si pod tím myslet, co chceme, ale jinak si myslím, že pokud má jít o stabilitu země, tak nemá prezident ani v tom prvním pokusu, který má zkoušet, co země unese nebo neunese a má se dívat, souhlasím s panem Bělohrádkem, že má se dívat na to, zda je tady schopnost vytvořit vládu, která se bude opírat o většinu v poslanecké sněmovně. Názor Miroslavy Němcové, Andrej Babiš za hnutí ANO.
Určitě předsedu vítězné strany je skutečně zábavné sledovat, že před měsícem ČSSD v tajném hlasování vlastně volila, kdo bude premiér, přitom mají předsedu, takže to je tak jako ještě zajímavá vaše záležitost. Reakce, pane Zaorálku? Nevím, to je naše věc, jak jsme, myslím, že to rozhodnutí bylo jasné a náš předseda byl potvrzen jako kandidát na premiéra, takže náš kandidát je jasný, to je celé. Tak, uzavřeme prosím tuto předvolební debatu tím, že vás sedm řeklo, jak by si představovalo ten bezprostřední povolební vývoj. Předpokládám, že v nějaké sestavě se tady uvidíme za 3 týdny, to znamená v pátek 25. října, těsně před otevřením volebních místností, před předčasnými volbami do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Byli tu Pavel Bělobrádek za KDU-ČSL, díky za vaši účast. Děkuji za pozvání. Vojtěch Filip za KSČM, díky i vám. Děkuji. Lubomír Zaorálek za ČSSD, díky za vaši účast. Také děkuji. Miroslav Kalousek za TOP 09, díky. Naschledanou. Martin Pecina za stranu práv občanů Zemanovci, díky vám. Děkuji, naschledanou. Miroslava Němcová za Občanskou demokratickou stranu, děkuji. Děkuji, pěkný den přeji. A za hnutí ANO Andrej Babiš, i vám děkuji pěkně. Děkuji a naschledanou. Jenom podotýkám, že ta další tematická debata bude vysílána v úterý od 17:05 a bude na téma korupce a kvality české justice. U mikrofonu byl i dnes Martin Veselovský. Volby 2013.